Tady máme naši řasokouli pěstujem. Extrémní podmínky při natáčení klipu. Vaško, Taško. Kliperino. Pojď poslat ty záběry. Vaško, Taško, jo, Vaško, Taško, čus bus. Tady ten Siri je legendární. Natáčíme klip, jo, pilujeme plouby. To ještě nařízení musíme natočit, ministr legendární. Zdravotnictví. Tady bunkr byl, bunkr, jo, tady vnitřek jako nic moc. Budem opravovat, budem. Ona skvělo 50 videa určitě. Chcete. Jako kdyby za náma někdo chtěl jít, tak jako soukromý pozemek, takže za náma nechoďte. Zkusíme to. Oh, to je úplně, že ingost. To je fakt jako hnusný. Tohle, z tohohle se napít? Nevím, no. Dáme sem ceduly radši, aby se tady nemusel. Jakože radši dáme tu zákaz koupání, jo? Jako aby každý věděl. Co to je za drát? To ještě bude drát, aby mohli bagr nabíjet. Beže. Někdo věděl, tak tady jsme nechali easter egg, takže... Počkáme, uděláme video o tom, jak Aquion to pak hledá. Aquion, ne, tohle, ne, tohle musíš najít, jo? Výzva. Tak a tady je syn slávy velkých youtuberů, co tady už byli. Skill.pádio. Štěpix game.